Peppa Pig a velké neštěstí. V našem městečku se za posledních pár dní stalo pár malých neštěstí. Kop. Ují. Ho? Tomášku, ují. Co to děláš? Ha? Raz, dva, tři. Tak proto mám čtverec z matiky. Co to děláš? Co to děláš? Co to děláš? Mezitím růžena. Vání, chcete nějakou krásnou houbu? O, ano. Já ji otravil. Jdu zakopat. Jdu ještě dát hrobeček. Konec. Byla temná noc a dívka Leila nespala. Co to bylo? Ahoj, lištičko. Vydaláš mi prach, vypéchaná liško. Kdybak se, lištičko? Pojď, lištičko, se mnou domů. Za to, že jsi mě zachránila, ti splním přání. Aby ošila babička. Ahoj, Leilo. Ahoj, babi. Ach jo. Máš sýr? Ne. Ach jo. Nebudu mít z čeho vařit. Mňam sýreček. Písk. Ne. Uděláme bost. Pozor. Za ním. Chodí si večeře. Mňam. Mňam. Čau, nevždy je dár. Nevím, sejdeme se v 10 ráno a najdeme ho. Nebojte, zachráním vás. Pomoc, pomoc, zahraň mě. Co se to děje? Nebojte se, jsem u vás! Hurá, hurá! Thank you.
Koukejte, jak mám zažuru. Koukejte, jak teďka pojedu.